Zdravou lidi, Rom tady a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a dneska tady máme moc zajímavou mapu, nebo spíš moc zajímavou stavbu a to je dům, který se nachází uvnitř Pokeballu. Jen se na to podívejte, taková neuvěřitelná stavba a nevím, jaký blazen to postavil, ale každopádně trvalo mu to asi hodně. Mě by opravdu zajímalo, kolik hodin tomu věnoval, ale je to dobrý, stále je to dobrý, takže jdeme se na to podívat. Hlavně nějaký tady jsou ty stavby, teď jsou různé domečky, ve kterých asi žijou nějaký ty pokémony. A teď jdeme se teď na to podívat. Uvnitř tady toho domečku žijou asi nějaký takové vodní pokémony. Dokonce tři, protože tady máme tři postele. Jsou tady knížky, můžou tady asi číst, můžou tady vyplovat nějakou tu rudu, můžou tady vařit. Ale hlavně, že tady mají sprchu, kde se můžou koupat. No jak jinak, vodní pokémony vždycky potřebují mít vedle sebe vodu. No a přesně nevím, jaký pokémony tady by mohly žít, protože já moc ty názvy, moc jména těch pokémonů neznám. Jelikož jsem Pokémon nesledoval a Pokémon Go moc nehrál, takže lidi, pokud znáte nějaký takové vodní pokémony, tak napište do komentářů a já třeba vám zkusím nějak vtipně odpovědět. No a teď se budeme podívat na další stavy, které jsou uvnitř, prostě které jsou tady v tom Pokéballu. Tak, teď máme prostě nějaký takový podzemní domeček, který můžou žít asi takové všeobecný pokémony, protože tady těch postaví je celkem hodně. No, tady můžou těžit železo, můžou tady těžit lapis, můžou tady těžit diamanty, každopádně se tady nějak nudit nebudou, no a mají tady ještě dvě pece, což taky není vůbec špatný pro pokémony. Tak jdeme ještě nahoru. Tak, teď máme, prostě teď mají takovou cukrovou farmu, teď můžou pěstovat tu cukrovou třtinu, kterou pak můžou jíst, prostě teď mají takový cukr, taková farma, no. Pokémony taky potřebují farmu, protože si musí něčem živit. No a mají asi rádi cukry, jakož teď roste pouze cukrová třtina. Tak jo. No a poslední takový domeček, tady žije asi nějaký ohnivý Pokémon. A zase neznám jeho jméno, zase neznám ten název, takže napište mi to prosím do komentářů a já třeba se nějaký pokémony od vás už tady naučím. No jo, takový ohnivý domeček, prostě pro ohnivýho pokémona je to nejlepší takový barák. Opravdu super. Posta, co znamená posta, nevím. Asi to je nějaký bug s těma cedulkama, jak vidíte, ty cedulky se tady úplně zbláznily a jsou tady prostě nějaký takové nadpisy 0000. No nevadí, je to asi tím, že ta mapka možná je na nějakou takovou jinou verzi a ty cedulky se potom bugly, každopádně já prostě nevím, čím to je. Takže nevadí, jdeme se podívat do toho hlavního domičku, do toho hotelu, nebo jak se tomu říkám. Tady mají ten bazén, takže tady si můžete koupat se svýma pokémonama v tom bazénu. Není to vůbec špatný, nebo to je fontána, nebo to je bazén, nebo já prostě nevím, každopádně se tady asi koupat můžete, protože tady je voda. Potom tady máte takovou televizi, na kterou si můžete dívat, pokud znáte nějaký takové dobré pořady, tak si můžete prostě na to telku potom podívat. A když budete mít hlad, tak tady máte dorty, můžete si prostě dát dort, jako není to špatný, je to celkem chutný. Samozřejmě to není zdravý, ale můžete prostě dát dort, proč ne, jako se svýma pokémonama, no. A tady máte další prostě takový stůl, ještě chybějí židle, které můžete potom doplnit. Tady máte pece, no prostě taková kuchyně. Jak jinak. A jdeme teď nahoru, teď si ještě podíváme, co je tady nahoře. No a tady je, tady prostě není nic, jako skoro nic tady není, všechno si můžete tady ozdobit sami, můžete tady dát další postele, můžete tady dát prostě ten další interiér, můžete tam dát v podstatě cokoliv. A každopádně prostě budete mít odkaz na tady tu mapku v popisku videa, takže si ji stáhněte. Stáhněte ještě třeba nějaký mod na pokémony a hrajte tyjo v tady tom pokeballu, tyjo s pokémonama, prostě se to nějak užívejte, je to fakt hustý, taková hustá mapa. Opravdu poprvé vidím takovou hustou stavbu a prostě, no jako nejdůležitější nebo spíš takový nejlepší je to, že je to takhle uvnitř obrovského pokeballu, ale jinak tyhle ty stavby uvnitř jsou celkem obyčejný, ale prostě taková myšlenka taková, že všechno se to nachází uvnitř pokeballu, no. Tak aspoň teď víte, jak se cítí pokémony, jak se prostě mají v tom pokeballu a co teď prostě můžou dělat, tak jako kdybyste teď byli v opravdovým pokeballu, jako kdyby vás chytili, no jo. Teď si ještě jdeme podívat zvenku, jak to všechno takhle vypadá. Jak vidíte, naprosto obrovská stavba, no, a když nahoru z vás se stane Pokémon a vás chytí do Pokéballu, tak aspoň teď budete vědět,
co budete čekat, nebo aspoň budete vědět, jak to v tom Pokéballu vypadá a jak prostě tady budete žít. A taková stavba, taková mapka. Každopádně, jak vidíte podle skinu, že teď jsem teď na svém serveru. Ahoj, neptejte se, proč mám takový skin. No jo, takže jo, pokud máte zájem o tu mapku, tak odkaz na ní bude v popisku videa a jestli to nechcete jí stahovat, tak můžete přijít na můj server a já teď ten Pokéball už rovnou budu mít. No jo, pokud se vám to video líbilo, dejte like a hlavně nezapomeňte na odběr a s vámi byl jak vždycky já, Romian, mějte se krásně a hrajte pouze s nejlepšíma Pokémonama, s nejlepšíma Pokébolama, s nejlepšíma mapama a s nejlepšíma serverama v Minecraftu, čau čau.